Druhá světová válka, část 14. V minulé části jsem se zmiňoval o největší tankové bitvě válečné historie i o jedné z nejvýznamnějších bitev druhé světové války, která zásadně změnila její následující průběh. Po bitvě u Kurska se německý Wehrmacht opevnil na Dněpru a dobývání této obranné linie přineslo další velké bitvy a samozřejmě i mnoho obětí. Jakousi předehrou k bitvě o Dněpr byla bitva o Smolensk. Někteří historikové uvádějí tuto bitvu jako součást dněperské operace a jiní ji hodnotí jako samostatnou bitvu. A tak se na tuto bitvu o Smolensk podívejme nyní podrobněji. Po přepadení Sovětského svazu v roce 1941 se o toto město svedla již jedna bitva. Tehdy byla však Rudá armáda naprosto nepřipravená, zbavená svých velitelů, a proto tuto první bitvu Rudá armáda prohrála a Němci snadno postupovali ruskou zemí. Od té doby se však mnohé změnilo. Sovětský válečný průmysl chrlil dvojnásobné až trojnásobné množství zbraňových systémů, včetně tanků, letadel, děl či raketometů, známých to Kaťuší. Druhá bitva o město Smolensk byla označena jako operace Suvorov a probíhala ve zdlouhavých bojích od 7. srpna do 2. října roku 1943. Jak jsem již říkal, byly to zdlouhavé a těžké boje, které skončily osvobozením Smolenska od německé okupace. Po ukončení bitvy u Kurska ztratilo německé vedení poslední šanci udržet na východní frontě rovnováhu sil. I když se o této bitvě, mám na mysli bitvu u Kurska, hovoří spíše jako o nerozhodném výsledku, především kvůli mnohem většímu počtu obětí a ztrát techniky na sovětské straně, přece jenom Rudá armáda zahájila vytlačování Wehrmachtu ze svého území. Postupně byl osvobozen Belgorod, Orel a 23. srpna 1943 byl osvobozen ukrajinský Charkov. A již jsem hovořil o tom, že i za pomoci naší východní armády Ludvíka Svobody. Proto počátkem srpna 1943 Hitler rozkázal budovat velkou obranou linii. To už jsem také říkal, ale raději to zopakuji. Ta linie měla sahat od Finského zálivu na severu až k Azovskému moři. Jedním z velmi opevněných center této linie, nazvané Němci Ostwall, neboli obrané linie, obranou linii Panther-Wotan, se stalo i město Smolensk. Tato obraná linie se stala cílem sovětského ofenzivního tažení v létě a na podzim a Smolenská operace je někdy proto nazývána též jako součást bitvy o Dněpr. Němci si význam Smolenska velice dobře uvědomovali a proto se náležitě připravili na sovětský útok, o němž v žádném případě nepochybovali. Ve velkém obraném pásmu do hloubky až 130 kilometrů vybudovali několik mohutných obranných linií, které sestávaly jak z lehkých opevnění, tak i z těžkých betonových bunkrů, protitankových a protipěchotních zátarasů, minových polí a dokonce vybudovali vodní příkopy a další obranná opatření, samozřejmě za pomoci otrocké práce porobených Ukrajinců. Oproti Rudé armádě zde u Smolenska měl Wehrmacht lepší dopravní situaci. Zatímco Rudá armáda musela veškerou logistiku provádět nákladními automobily, jelikož všechny železnice byly při německém ústupu systematicky ničeni, Němci mohli pohodlně zásobovat vším potřebným právě po fungující železnici, a to včetně přepravy a přemístění vojsk. První sovětský útok na německá postavení u Smolenska začal 7. srpna 1943 v časných ranních hodinách mohutnou dělostřeleckou přípravou a v 6:30 ráno zahájili jednotky Rudé armády postup na Rosavy a pak Smolensk. Rudoarmějci však narazili na dobře skonzolidovanou obranu a útok se zastavil. Wehrmacht okamžitě po zastavení útoku začal podnikat protiútoky za velké podpory těžkých tanků. V tu dobu
významně pomohli Rudé armádě místní partizáni, aby nemohlo dojít k přesunům vojsk a zásobování především municí, rozjeli několik sabotážních akcí, při kterých vyhazovali do vzduchu železnice. Avšak ani za této pomoci a opakovanými útoky rudoarmějců nedošlo k rychlé porážce Němců a jejich protiútoky trvaly i nadále. Na konci srpna došlo i k zahájení bitvy o Dněpr, budu o ní později též podrobně hovořit, a Rudá armáda pro součinnost zahájila ofenzivu i u Smolensku, novou ofenzivu. Nový silný útok Rudá armáda zahájila 28. srpna 90-minutovou těžkou dělostřeleckou a raketovou přípravou současně s útokem letectva. A poté se na Němce již začaly valit T-34 a velmi silné pěchotní svazy. Podařil se průlom do hloubky 25 kilometrů a následující den došlo k dalším tankovým útokům, které dosáhly okolí města Jelňa, které bylo též obsazené a bráněné Wehrmachtem. Dne 30. srpna 1943 Rudá armáda začala mohutnými silami město Smolensk obklíčovat a Němci tedy Jelňu. A Němci, aby unikli z obklíčení, sami město vyklíjili. Již 3. září dosáhla v tomto úseku Rudá armáda východního břehu Dněpru a stejně dobře se pro Rudou armádu začala vyvíjet situace i u Brianska. I zde se podařilo německé síly vytlačit. Samotný Smolensk však vydržel. Poté byla sovětská vojska doplněna zálohami i technikou a byla připravena k dalšímu útoku na silně opevněné město, k němuž došlo 7. září. Opět přišla mohutná dělostřelecká raketová příprava a vyvalily se tankové sbory následovány silnými pěchotními útvary. Bitva trvala 4 dny. Němci se urputně bránili. Teprve po těchto 4 dnech se podařilo dobít město Duchovština, které bylo klíčem ke Smolensku. Rudá armáda sváděla velmi těžké a kruté boje s neobvykle tvrdě se bránícím nepřítelem, a to až do 19. září, kdy se rudoarmějcům konečně podařilo frontu prolomit v délce 40 kilometrů. A to byl ten rozhodující okamžik. Tímto průlomem se ke Smolensku valily ohromné masy vojáků a techniky, kterým se už Wehrmacht ubránit nedokázal. A dne 25. září byl Smolensk dobyt a osvobozen. Poté se fronta zastavila na čáře Vitebsk, Orša, Mohilev. Smolenská operace byla rozhodným sovětským vítězstvím, avšak za cenu velkých ztrát. O nich si povíme za malou chvilku. Sověti při této bitvě postoupili o 200 až 250 km na západ a zajistili si strategické město. Bylo osvobozeno území, které bylo dlouho Němci okupováno a kde byly páchány jednotkami Waffen-SS, Einsatzgruppen i Wehrmachtem strašlivé válečné zločiny. V této oblasti byl zničen téměř veškerý průmysl a zemědělství. Továrny i zemědělské usedlosti byly vyhazovány do povětří, obyvatelstvo strašlivým způsobem vybíjeno. Němci na ústupu ničili vše. Silnice, železnici, mosty, zkrátka vše. Ve Smolenské oblasti a v městě samotném bylo zničeno přes 80% domů ve městech a 50% domů na venkově. Hned jak přišli Němci, začali znásilňovat všechny ženy a dívky, dokonce i malá děvčátka a několikrát denně. Viděla jsem, jak vtrhli do domku Naděždy Ivánovny. Měla u sebe i 9letou dcerku a 12letého syna. Okamžitě se na Naděždu vrhli a čekali na ní ve frontě. Pak to jeden ze sesáku nevydržel a vrhl se i na dívenku. Ta začala volat o pomoc. Její bratr Ljoša jí šel na pomoc. Sesák vytáhl pistoli a zblízka ho střelil do obličeje. Malou Světlanku znásilňovalo po sobě víc SSáků, stejně jako jeho matku. Pak, když skončili, SSák krvácející a nahlas plačící dívenku zastřelil, stejně jako její matku. Tak to u nás ve Smolensku chodilo po celou dobu okupace Němci.
vyprávěla později jedna z přeživších žen, která si ale též zažila pravé peklo. Bitvy o Smolensk od 7. srpna do 2. října 1943 byly na sovětské straně veliteli Andrej Jeremenko a Vasilij Sokolovský, na straně Němců Günther von Kluge. Bitvy se zúčastnil na sovětské vítězné straně 1 250 600 vojáků, kteří měli k dispozici 20 640 děl a minometů, 1430 tanků a 1100 letadel. Němci nasadili do bitvy 850 000 vojáků, 8 800 děl a minometů, 500 tanků a 700 letadel. Na straně Sovětského svazu si vyžádala bitva 107 645 mrtvých, pohřešovaných nebo zajatých a 343 821 zraněných nebo nemocných, tedy celkem ztrát 451 466 vojáků. Němci ztratili 250 000 vojáků, včetně nezvěstných, raněných, zajatých a nemocných. A dostávám se k další gigantické bitvě druhé světové války. Byla to ta vzpomínaná bitva o Dněpr. Jejíž součástí byla i bitva o Kyjev, ke které se dostanu později. Tato ohromná bitva trvala od 24. srpna do 23. prosince 1943 na obou březích Dněpru a probíhala na frontě dlouhé 1700 kilometrů. Takže se zde událo několik bitev jako součást této velké operace. Tato bitva se stala jednou z nejkrvavějších vojenských operací vůbec, protože na ní na obou stranách zahynul téměř 1 000 000 vojáků. Jsem říkal, že předešlá bitva u Kurska byla velmi významná. Musím k ní jenom dodat, vzhledem k tomu, že se jednalo o převážně tankovou bitvu, že po této bitvě trpěl Wehrmacht silným oslabením tankových a motorizovaných jednotek, takže nebyl schopen dlouhodobě vzdorovat stále sílící Rudé armádě. V této době, tedy v roce 1943, válečný průmysl Sovětského svazu chrdlil na frontu neuvěřitelně vysoký počet vynikajících a stále modernizovanějších tanků, letaděl, děl a vůbec veškerých válečných prostředků, včetně potravin, zatímco mělo Německo ohromné potíže, i když vyrabovávalo průmysl Evropy, včetně nuceně nasazených 1 000 000 lidí do otrocké práce, protože mu začaly totiž chybět suroviny. I tento fakt byl příčinou, vedle stále menšího počtu navrbovaných vojáků, proč se již Wehrmacht nedokázal prosadit a porazit v důležité bitvě velké armádní svazy Sovětského svazu. Dalším významným faktorem, stejně jako bitva o Smolensk, se stalo i v bitvě o Dněpr sílící partizánské hnutí, které rozvinulo poměrně silné boje v nepřátelském týlu a vázalo na sebe poměrně velké množství německých vojsk. Německé pozice na Dněpru byly velice silné a pokud by tyto pozice byly bráněny dostatečným počtem vojenských sil, minimálně se rovnajícím sovětským silám, mohli by Němci teoreticky zastavit sovětský postup na dlouhé měsíce. A z mobilní války by se stala válka poziční, podobně jako tomu bylo v případě první světové války. Němci měli výhodu i v tom, že z mnohem vyššího západního břehu Dněpru mohli dobře pozorovat všechny přípravy sovětských vojsk a případně je efektivně napadat dělostřelectvem. Sověti na druhé straně potřebovali překonat tuto obranu co nejrychleji, pokud možno schodu, aby se nemuseli vyčerpávat dlouhodobými boji, jako to bylo například u Smolenska. Rudá armáda zahájila útok na frontě dlouhé 1400 kilometrů, táhla od Smolenska až k Azovskému moři, jak jsem říkal, 24. srpna 1943. Této operace se zúčastnilo několik celých frontů, bylo jich dokonce 6. Nemá smysl je vyjmenovávat, jelikož po této gigantické bitvě došlo ve většině případů k jejich přejmenování. Již po 2 týdnech tvrdých bojů vydal Adolf Hitler svým jednotkám rozkaz aplikování spálené země při eventuálním ústupu. Tato taktika obsahovala ničení všeho, co šlo. V mnoha případech se též odehrávala násilná evakuace obyvatelstva,
které bylo sváženo na otrocké práce do říše. V oblasti Dnipru byly do bojů nasazeny nejen jednotky Wehrmachtu, ale i rumunské, maďarské a slovenské jednotky. Například dne 30. října padlo při Melitopoli do zajetí Rudé armády 2000 slovenských vojáků zajišťovací divize, ale Slováci se nechali houfně zajímat bez odporu. Na to reagovalo německé velení tím, že slovenské jednotky stáhlo do Týlu, aby nemohli jejich vojáci tak houfně přebíhat k nepříteli. A právě z tohoto důvodu není v závěrečných hodnoceních bitvy uváděna jako bojující strana i slovenská země. Manstein byl skvělý vojevůdce, to jsem již několikrát říkal. A právě jemu se podařilo efektivně organizovat obranu a významně zpomalovat sovětský postup. Zabránit mu úplně však ani on nedokázal. Především proto, že na otevřené stepy neměl dostatek vojsk i techniky. A Rudá armáda stále postupovala k Dněpru. Dne 21. září dorazily první tankové jednotky k řece u města Kaniva. Ale tam již před příchodem sovětských vojsk nacisté zničili most. O den později Sověti osvobodili Donbas. A to Hitlera štvalo nejvíc, protože tam po celou dobu okupaci doslova drancoval obrovské množství uhlí. To už Wehrmacht musel ustoupit o celých 240 kilometrů. Sovětská strana chtěla Němce překvapit na jejich druhém břehu Dněpru masivní výsadkovou operací, ale ta se nepodařila. Výsadkáři předmostí na přechod řeky nedokázali udržet a tak se museli uchýlit k partizánskému vedení boje dirigovaného z ruského vedení vysílačkami. Sovětské vedení nechtělo čekat na překročení řeky celé týdny, než se vybuduje dostatek pontonových mostů. Ale ustanovilo, že řeku vojáci přejdou hned, jakmile dorazí, tedy dříve, nežli nepřítel stačí sformovat obranu. Plán přechodu byl naplánován na mnoha místech a za každou cenu. Při tomto způsobu velení očekávalo větší ztráty na lidech, ale to mělo kompenzovat případné krvavé dobývání sformované německé obrany v pozdější době. Útok, započatý vlastním překročením Dněpru, začal po celé délce fronty, tedy 300 kilometrů, současně, aby nepřítel nedokázal soustředit větší síly na úzký pruh fronty a tam přechodu bránit. Pro překročení řeky použila Rudá armáda všeho, co bylo vhodné k přeplavbě široké a mohutné řeky. Plán počítal s tím, že teprve po překročení v širokém pásu pobřeží řeky budou vybudována předmostní v pevně stanovených místech, tam, kde sovětské velení předpokládalo nejslabší místa v obraně nepřítele. Pro přepravu bylo využito vše. Těžká technika, například tanky, byla přepravována přes řeku na velkých vorech. Lehčí technika a lidé na loďkách, improvizovaných plavidlech, přičemž někteří vojáci plavali přes řeku za pomocí sudů, kmenů stromů a nebo dokonce batohů naplněných slámou. Do 30. září vybudovala Rudá armáda na Dněpru 23 předmostí a další dvě na řece Pripjat. Němci na všechny předmostí zuřivě útočili a téměř polovinu z nich zničili a nebo se Sověti před přesilou sami stáhli na druhý vlastní břeh. U těch předmostí, které se podařilo ubránit, byly rychle budovány pontonové mosty, to vše za neustálých bojů. Velmi často se stávalo, že i ženisté museli odložit nářadí a chopit se zbraní, aby pěšákům pomohli odrazit útok německé pěchoty. Němci věděli, že pokud se chtějí ubránit, musí předmostí a především budované pontonové mosty zničit, proto na jejich zničení poslali letadla. Jenomže v té době již dávno bylo sovětské letectvo na velmi vysoké úrovni a tak se i na nebi rozhořela nemilosrdná bitva. Němci začali podnikat na předmostí stále mohutnější útoky a působili Rudé armádě těžké ztráty. Proto se Sověti na toto předmostí soustředili tím, že na ně zaměřili těžké dělostřelectvo a především Kaťuše. Opuštěna
byla jen ta předmostí, která se nehodila k dalšímu pokračování útoku. Zatímco sovětské velení upřednostňovalo útoky v oblasti u Kremenčugu a Dněpropetrovsku, Němci netušili, které předmostí bude tou hlavní útočnou tepnou a muselo útočit roztříštěnými silami na všechna. I přes tento plán se Rudé armádě podařilo udržet několik předmostí v různých oblastech, takže Němci nedokázali odhadnout, kudy povede hlavní proud ofenzívy. Do poloviny října 1943 se na předmostních soustředil dostatečný počet vojáků a techniky, takže útok mohl pokračovat. Po ohromném a masivním útoku odřízla Wehrmacht Rudá armáda od Krymu, ale byla uplatněna i lest. Předmostí u Burkiny, asi 100 km jižně od Kyjeva, bylo využito jinak. Sověti oklamili nepřítele, který ze sousedil veliké síly, a stavka se rozhodla na Kyjev zaútočit odjinud. Na předmostí umístili vojáci dřevěné makety tanků, děl a dalšího materiálu a pravá děla vedla rušivou palbu, jenomže každou chvíli měnila pozice, takže nepřítel musel nabít dojmu, že se jedná o ohromnou sílu. Vysílalo se z víc radiostanic, kde se v otevřené řeči jakoby připravovala právě zde mohutná ofenzíva. Přitom se jednotky určené pro dobití Kyjeva tajně přemístily na předmostí u vesnice Ljutěš, odkud byl pak veden nečekaný útok přes řeku, který skončil 6. listopadu 1943, osvobozením Kyjeva i za účasti 1. československého armádního sboru. I v listopadu ofenzíva Rudé armády pokračovala rychlým tempem i za Dněprem. Němcům se sice až počátkem prosince podařilo na několik týdnů stabilizovat frontu přibližně 100 km západně od Dněpru a dokonce se jim podařilo načas prudkými protiútoky dobít zpátky město Žitomír. Rudé armádě se tedy podařilo dobít pevnost na Dněpru schodu, tedy bez dlouhých obléhacích bojů, čím si zabezpečila rychlost postupu i v následujícím období. Po osvobození Kyjeva následovalo osvobozování pravobřežní části Ukrajiny. Bitva o Dněpr ukázala, že Wehrmacht ani při nejvyšším nasazení již není schopen konkurovat Rudé armádě a nedokáže ji porazit kromě několika menších akcí. Byla to v této době již Rudá armáda, která určovala scénář pokračování druhé světové války na východní frontě, a Němci už v této době věděli, alespoň vojevůdci na východní frontě, že Třetí říše tuto válku, stejně jako tu první, prohraje. Touto bitvou, stejně jako předešlou bitvou v Kurském oblouku, si Stalin získal ve světě ohromnou prestiž, což se prokázalo při Teheránské konferenci, kde ho spojenci uznávali jako vítěze nad nacistickým Německem už dopředu. Na rozdíl od některých našich současných politiků, kteří tvrdošíně lžou o tom, že druhou válku vyhráli Američané. Je to bohapustá lež a oni to vědí. V této bitvě o Dněpr bylo vyznamenáno nejvyšším vojenským vyznamenáním hrdina Sovětského svazu 2438 vojáků a důstojníků. V žádné jiné bitvě před Dněprem ani po něm již tolik vyznamenání najednou uděleno nebylo. I toto svědčí o významu dlouhé a krvavé bitvy o Dněpr. Jak jsem říkal, bitva o Dněpr trvala od 24. srpna do 23. prosince 1943. Na vítězné straně bojoval samozřejmě Sovětský svaz a také Československo. Na straně poražených Německo a Rumunsko. Slovensko, jak víme, bylo odsunuto a bitvy se prakticky nezúčastnilo. Velitelem Rudé armády v této bitvě byl maršál Sovětského svazu Georgij Žukov a Alexandr Vasilievský. Na straně Wehrmachtu to byl maršál Erich von Manstein a Rumun velel Petre Dumitrescu. Na sovětské straně se bitvy o Dněpr zúčastnilo 2 650 000 mužů a žen. Na straně protivníka, tedy Německa, to bylo 1 250 000 vojáků. Rudá armáda měla k dispozici 2400 tanků,
51 tisíc děl a 2850 letadel. Němci měli 2100 tanků, 12 600 děl a 2000 letadel. I z těchto čísel se jasně vyplývá, o jak gigantickou bitvu se jednalo, a tomu odpovídaly i ztráty. Byly na obou stranách ohromné. Sověti měli 1 500 000 mrtvých, raněných nebo zajatých, z toho přímo v bitvě padlo 373 tisíc vojáků. Němci měli 1 250 000 ztrát, tedy mrtvých, raněných nebo zajatých, a z tohoto počtu přímo padlo 400 tisíc mužů v boji. Bitva od Dněpr byla poslední bitvou, kdy se Německo snažilo otočit vývoj války na východní frontě. Neuspělo a od této bitvy již němečtí generálové věděli, že válku se Sovětským svazem prohráli. Další boje, které Wehrmacht vedl, byly pouze boje obrané a víceméně neúspěšné. Bitvy u Kurska a od Dněpr tak byly zlomovými bitvami druhé světové války na východní frontě. Součástí této gigantické bitvy od Dněpr byla i současně bitva o Kyjev, hlavní město Ukrajiny. I na tuto bitvu se podívám podrobněji, už jenom proto, že jsem se toho tématu dotkl v souvislosti s povídáním o působení prvního československého armádního sboru v Sovětském svazu. Bitva o Kyjev probíhala ve dnech 3. a 6. listopadu 1943. Osvobození Kyjeva bylo svěřeno prvnímu ukrajinskému frontu, kterému velel generál armády Vatutin. Po překročení Dněpru, jak již víme, bylo Rudou armádou vytvořeno několik předmostí a Rudá armáda se schodu pokoušela zaútočit na Kyjev od Bukrinského předmostí, ležícího asi 100 km jižně. Před chvíli jsem říkal, že se to nepodařilo a byla použita les, na kterou Němci skočili. Takže překvapivý útok na Kyjev vyšel z předmostí u vesnice Ljutěš. Na toto předmostí se připravila i Svobodová armáda. A bylo to v noci z 22. na 23. října a tato armáda československá měla sloužit jako záloha. Jenomže na žádost velitele brigády, tehdy ještě plukovníka Svobody, přímo veliteli frontu Vatutinovi, byla naše jednotka zařazena ve směru hlavního útoku na Kyjev. Původní termín zahájení útoku 1. listopadu se nepodařilo dodržet. Nicméně stavka, hlavní vedení armád Sovětského svazu, trvalo na tom, že Kyjev musí být osvobozen nejpozději do 7. listopadu, tedy do největšího svátku Sovětského svazu, Velké říjnové socialistické republiky. Mohutná dělostřelecká příprava byla zahájena 3. listopadu v 8 hodin ráno a trvala spolu s leteckými nálety na přední okraj německé obrany 40 minut. Této přípravy se zúčastnily i houfnice našeho sboru. K prolomení nepřátelské obrany bylo poprvé v průběhu druhé světové války použito přes 350 děl na pouhý 1 kilometr fronty. Mohutná dělostřelecká síla, kumulovaná, se do této doby na východní frontě neobjevila. Bylo to také tím, a to především, že slovenský sovětský průmysl, a nejen ten přestěhovaný za Ural, již chrlil ohromné množství různých zbraňových systémů, včetně děl. Takže mohlo sovětské velení soustředit najednou tolik děl na 1 kilometr po celé délce fronty. Zásluhou mohutné dělostřelecké přípravy se vytvořil průlom v německé obranné linii a právě do něj se hrnula vlna za vlnou pěší vojska. Dělostřelci pobili takové množství německých vojáků, že při vlastním útoku na první linii obrany Kyjeva měla Rudá armáda až trojnásobnou přesilu vojáků. A co se techniky týče, tam byla již přesila trvalým stavem. Například děl měla Rudá armáda pětinásobnou převahu a v tancích dokonce devítinásobnou oproti německým stavům. Takže o výsledku této bitvy bylo fakticky rozhodnuto hned při počátku vlastního útoku. První pásmo obrany Němců prakticky přestalo existovat
a proto německé velení zbytky svých vojáků a techniky stáhlo do druhého pásma a ku podivu se jim to podařilo, i když sovětské plány právě toto stažení sil chtělo eliminovat a obránce první linie zcela deklasovat, tedy vybít. Tento den Rudá armáda postoupila jenom o 10 kilometrů. Další vlna útoku začala 4. listopadu a ve směru hlavního úderu Rudá armáda vytvořila ve všech ukazatelích až desetinásobnou převahu. Takovou převahu nemohli Němci vydržet dlouho a jejich obranná linie byla na mnoha místech prolomena. Německé velení poznalo, že Kyjev neubrání, a tak na jeho obranu rezignovalo a soustředilo se na stažení všech bojeschopných jednotek při bojovém krytí zadních sledů, které tím ovšem byly odsouzeny k smrti, a ty ostatní byly stahovány do dalších obranných pozic. Zadní sledy se urputně bránily, ale když pak dorazily tankové sbory, tanky tankové armády generála Rybalka, které se do města probojovaly ze západu, už večer 4. listopadu bylo rozhodnuto o tom, že Kyjev byl osvobozen. V bitvě o Kyjev se vyznamenala i naše brigáda, ale o tom jsem již hovořil, a tak se k tomu teď už vracet nebudu. V bitvě o Kyjev byl sovětským vrchním velitelem Nikolaj Vatutin, dále pak Ivan Koněv a náš Ludvík Svoboda. Na straně Němců to byl opět maršál Erich von Manstein a velitel tankové armády Hermann Hoth. Němci měli na obranu Kyjeva 70 tisíc mužů, pouze 250 tanků a 1100 děl a minometů a 300 letadel. Sověti měli jasnou převahu ve všem. Útočili s 200 tisíci muži. Disponovali 500 tanky, 3000 letadel a k tomu je nutno přičíst i náš sbor, který měl 3517 vojáků a další děla i tanky. Ztrát měla útočící Rudá armáda více, ale to tak vždycky bývá. Zatímco v bitvě přišlo o život 5230 Němců a 20724 bylo zraněných, Sověti měli 6491 mrtvých a 2478 raněných. Naše jednotka měla 30 mrtvých, 80 raněných, 4 pohrašované a jen 3 lehce poškozené T-34. Z hlediska vývoje druhé světové války nebyla bitva o Kyjev tak veliká, ale byla velice důležitá, protože sovětský lid osvobození hlavního města sovětské Ukrajiny přijal s velikým zadosti učiněním. A podívejme se nyní, než budu pokračovat v mapování bojů na východní frontě ve středu země, se podívat také na jih. V březnu roku 1944 již Němci museli čelit soustředěným útokům Rudé armády na všech křídlech východní fronty a pro nedostatek mužů i techniky museli stále častěji sát k různým přeskupením jednotek či reorganizaci armád. Na jihu fronty začaly boje u Jas, což je druhé největší město Rumunska, to je souputník nacistického Německa. Tam mezi 1. a 4. tankovou armádou německou vznikla velká mezera, kterou se do německého týlu dostávaly mohutné sovětské jednotky a brzo se jim podařilo celou 1. tankovou německou armádu obklíčit. Stala se bitva, která je známa jako bitva u Kamence Podolského. A tak se na ní podívejme. Koncem února 1944, když Rudá armáda pronikla již dále na západ, vrchní velitelství plánovalo útok 3 ukrajinských frontů na německá uskupení v západní Ukrajině. Hlavní úder měl probíhat z prostoru Dubno-Šerepetovka, Ljubar, ve všeobecném směru na Černovice a měl za úkol zničit Podolsko-Kamenecké uskupení německých vojsk. Dne 4. března byl zahájen útok proti severnímu křídu německé obrany a sovětským jednotkám se podařilo prorazit frontu a vytvořit hluboký vlom až do týlu německé obrany. Německá armáda se snažila z této těžké situace vymanévrovat a dnes 7. března pak došlo k těžkým bojům. Sovětský útok však nezatažitelně pokračoval. Vojska překonala schodu řeku Jižní Bug a postupovala k řece Dněstr. Silné boje se rozpoutaly i o železniční trať na trase Lvov-Oděsa, která byla hlavní zásobovací trasou německých uskupení. Tuto trať Rudá armáda dobila a obsadila dne 16. března a zamezila tak německému zásobování. Němci se museli stáhnout
a sovětská vojska pak 26. března překročila rumunskou hranici. To se podařilo druhému ukrajinskému frontu a první ukrajinský front však útočil dále na západ a dne 29. března obsadil město Černovice. Tím došlo k situaci, kterou sovětské velení s oblibou používalo a Němci se jí strašlivě obávali. V kotli mezi Bugem a Dněstrem byla obklíčena německá první tanková armáda a na dolním Dněpru byla zcela izolovaná německá 6. armáda. Němcům se zhroutila celá fronta. Po celé délce fronty, její délka byla téměř 900 kilometrů a byla jedna díra vedle druhé a do všech se valila sovětská vojska. Němcům zde hrozila katastrofa, kdy to vypadalo, že celé německé uskupení na této frontě bude zcela zničeno. Za této situace vše zachránil maršál Erich von Manstein, který připravil plány úniku obklíčených vojsk. Plán to byl vynikající. Po několika klamných protiútocích se poměrně snadno podařilo z obklíčení uniknout severní skupině vojsk, ale situace jižní skupiny německých vojsk u Kamence Podolského se vyvíjela podstatně hůř. Nakonec se i zde německá armáda probila z obklíčení, opět po bleskovém úderu v naprosto neočekávaném směru, ovšem za cenu obrovských ztrát a obětování veškeré těžké techniky. Poté se Manštejnovi podařilo frontu stabilizovat, což byl v podstatě nadlidský úkol. Jenomže Manstein již nevítězil. Prohrával, i když zásluhou jeho skvělých vojevůdcovských schopností stále zachovával německou armádu nezničenou do posledního muže a Hitler ho náležitě ocenil. Po této akci, které kdyby velel někdo méně schopný, tak by zde už německá armáda nebyla. A víte, jak ocenil tuto skvělou vojevůdcovskou schopnost maršála Manštejna Hitler? Odvolal ho a poslal ho do důchodu. Opět se ukázala Hitlerova neprozřetelnost, když se zbavil snad nejlepšího německého vojevůdce na východní frontě. Ztráty na sovětské straně uvedeny nebyly, anebo se mi je nepodařilo dohledat. A na německé straně totéž. A tím jsem se dostal další velké a významné operaci Rudé armády, k operaci Bagration. Tato operace dostala název podle carského generála Piotra Ivanoviče Bagrationa, který zahynul ve válce s Napoleonem u Borodina. Operace Bagration byla jedna z největších bitev velké vlastenecké války a tato letní ohromná ofenziva byla připravovaná v době, kdy se německým vojákům podařilo stabilizovat frontu a vést poměrně úspěšné obranné boje. Sovětské velení počítalo při přípravě této operace s tím, že západní spojenci otevřou západní frontu, jak bylo dohodnuto na Teheránské konferenci 30. listopadu 1943. My dnes již víme, že si Američané s Angličany dali pořádně na čas a v roce 1943 západní frontu neotevřeli. Můžeme se jen domnívat, protože neexistují písemné dokumenty, že ono váhání s otevřením západní fronty mělo jeden jediný důvod. A to nechat v boji s Hitlerovým Německem Sovětský svaz samotný, aby co nejvíc vykrvácel jak lidsky, tak i materiálně. Hlavním plánovačem operace Bagration byl maršál Georgij Konstantinovič Žukov a vypracoval velmi odvážný plán, který spočíval v hlavním úderu tam, kde to Němci v žádném případě nečekali, v Bělorusku. Tamní terén byl většinou bažinatý a byl zdánlivě pro jakoukoliv operaci tankových vojsk neprostupný. Proto i obrana Němců zde byla velmi slabá a soustředěná spíše na partizánské a pěchotní útoky. Plán počítal i s tím, že současně s operací Bagration budou zahájeny boje i v Pobaltí. Po provedení hlavního útoku v Bělorusku měla následovat velká ofenziva i na Ukrajině. Do této bitvy šla Rudá armáda s impozantní silou. První pobaltský, první, druhý a třetí ukrajinský front měli 2,5 milionu mužů, 22 tisíc děl a minometů, 2 tisíce kaťuší, 4 080 tanků a samohybných děl a přes 6 tisíc letadel.
Bojů v této operaci se též zúčastnilo dálkové bombardovací letectvo a dněperská válečná flotila a hlavně velmi význačnou složku tvořilo přibližně 150 tisíc partizánů na území Běloruska a Litvy, kteří byli koordinováni se sovětským velením, takže své akce napínali vždy tam, kde to armáda potřebovala. Tyto koordinované partizánské akce začaly s předstihem již 20. června 1944. Byly vyhazovány mosty, ničeny koleje, přerušovány zásobovací německé trasy a dokonce byly partizány s úspěchem přepadávány z německé kolony se zbraněmi a válečným materiálem. Operace Rudé armády byly zahájeny v den 3. výročí napadení Sovětského svazu 22. června 1944. Druhá fronta stále ještě otevřená nebyla. První se do této operace zapojili první pobaltský a třetí běloruský front. Bylo to však jen jakési přezvěst, aby bylo drženo datum. Hlavní útok začal až následujícího dne mohutnou dělostřeleckou přípravou, ve které se stále více a častěji používalo raketové dělostřelectvo Katiuše, kterých se vojáci Wehrmachtu strašlivě báli. Nejdůležitější úder, o to pro Němce překvapivější, vedl právě přes Pripjatské hluboké bažiny vojska prvního běloruského frontu generála Rokosovského. Tam pronikala. Aby mohla především těžká technika, tedy tanky a samohybná děla, překonávat neprostupné bažiny, bylo nutné vybudovat důkladné haťové cesty, které unesly i tanky a zmiňovaná samohybná děla. Jakmile bažiny vojska překonala, i hned zaútočila na slabou německou obranu a okamžitě ji doslova smetla z povrchu zemského. Vojska druhého ukrajinského frontu pronikla 27. června až k Dněpru a 28. června dobyla Mogilev. Na Vitebském směru prolomil první pobaltský sbor německou obranu a do 29. června obklíčil a zcela zničil celý armádní německý sbor. A ofenziva pokračovala s nestenčenou silou dál. První běloruský front obklíčil v prostoru Bobrujska 6 německých divizí německé skupiny armád střed a hrozila jí úplná porážka. Hitler to řešil obvyklým způsobem. Vyměnil maršála Buše polním maršálem Walterem Modelem. Ten se pokusil z jihu na pomoc přemístit několik divizí, ale jejich pohyb byl velmi značně omezen činností partizánů. Po klešťovém obchvatu byl 3. července osvobozen Minsk, hlavní město Běloruska, který byl rychle dobyt ze dvou směrů. Bylo zde obklíčeno 5 německých sborů, které se snažili probít se z obklíčení, avšak všechna z jejich snaha byla naprosto marná. Do 11. července 1944 byly tyto sbory naprosto zničeny a ztráty Němců jenom v tomto kotli činili 70 tisíc padlých než 40 tisíc zajatých německých vojáků. Stavka sovětské velení pod šéfováním Stalina předpokládala část německých sil z Ukrajiny bude přemístěna na pomoc obraně v Bělorusku. A také se to stalo. A proto dne 13. července zahájila vojska prvního ukrajinského frontu pod vedením maršala Ivana Koněva útok na Lvov a Sandoměř. Byla to takzvaná Sandoměř-Lvovská operace v rámci ohromné operace Bagration. A právě na tuto operaci se nyní podíváme. Cílem této operace bylo vytlačení německých vojsk z Ukrajiny a v Polsku a byl naplánován postup Rudé armády až k Visle. Na této frontě měli Sověti sice jen mírnou převahu v lidech, ale v počtu tanků, děl a letadel Němce opět výrazně převyšovali. Jak jsem říkal, v této době se jich německý válečný průmysl hroutil, jednak naprostým nedostatkem surovin a druhou příčinou byla stále menší aktivita pracovníků ze všech koutů zatím ještě porobené Evropy. Například české zbeněnské zbrojovce se až do roku 1943 vyrábělo o více než 100% více zbraňových systémů a munice, než tomu bylo v létě roku 1944. A jen přípodotek. Skvělé zbrojovácké kulometry Bren a další těžký kulomet byly vyráběny v Anglii, kde jimi byla vyzbrojována nejen anglická, ale i spojenecká pěchota
a především zbrojovácké těžké kulomety se podle nákresů a plánů, které se podařilo před Němci ukrýt a vyvést za hranice a později se dostali do Anglie, se montovaly do anglických i amerických stíhaček. Doma v protektorátu od samotného počátku okupace přešla výroba brněnské zbrojovky, včetně všech jejich pobočných závodů, na německé kulomety, pušky a samopaly, a činili v německém válečném průmyslu velmi významný prvek. Však se také mezi spojenci objevily hlasy, že československá vláda v době, kdy si již musela být vědoma toho, že se Hitlerovi nedokáže ubránit a že musí počítat se zradou spojenců v Mnichově, měla prý všechny československé zbrojovky a také zbrojní výrobu v plzeňské Škodovce raději včas zničit, než ji naprosto zachovanou předat nacistickým vojenským hordám. A na úplný závěr ještě jedna poznámka. Většina děl v takzvaném Atlantském valu, tedy na západě Francie, byla právě vyrobena v plzeňské Škodovce a patřila mezi nejlepší díla ve druhé světové válce vůbec. Ale o tom, jak postupovala Lvovsko-Sandomírská operace, ale i operace Bagration, si povíme zase až za týden.